4 čelních srážek jen za poslední 3 týdny a 6 mrtvých. To jsou zatím předběžné policejní údaje typické právě pro prázdninové období. Zásadní problém je podle policistů v tom, že se řidiči dost nevěnují řízení a podceňují únavu. Od ledna se to týká už více než 1500 případů. Při haváriích dosud zemřelo 60 lidí. No a smutnou statistiku dnes rozšířila další nehoda. V podvečer se na silnici mezi obcemi Pelnice a Moutnice u Brna čelně srazila 2 auta. Nehodu nepřežil 55letý muž, do něhož narazil o 2 roky mladší řidič. Ten teď v nemocnici bojuje o život. Bezohlednost, hazard. Takhle to zachycují videa českých řidičů. Třeba tady horizont a pak nečekaně auto v protisměru. A tady další nebezpečné předjíždění. Čelní strážce obětavě zabránil řidič v protisměru. Jak dopadl, ale popis videa už nezmiňuje. Velmi často jsou ty následky na obou stranách, to znamená i řidič, který neporušil žádná pravidla silničního provozu, jel ve svém jízdním pruhu, tak i u těchto osádek potom dochází k velmi tragickým následkům. Případ Roberta Oláha. Žije ve Velké Británii. Letos v březnu trávil několik dní v Česku. Když šel se svým příbuzným z Jablonce nad Nisou do Teplic, po této silnici u obce Jítrela zažil nejhorší den ve svém životě. Vy jedete tak, jak máte a najednou do vás někdo vrazí, pak se proberete, vidíte, že vedle vás umře člověk. Oběť 41letý muž, bratranec Roberta Oláha. K tragédii došlo poté, co do jejich auta narazil řidič tohoto vozu. Jsem zahlídl čelní masku auta, náraz. Pak už jsem se jenom probral ve škarpě. Při nehodě pan Robert utrpěl otřes mozku, poranění nohy a hrudníku. Ani po 4 měsících není úplně v pořádku. Nejtěžší je ale pro něj vyrovnat se se ztrátou bratrance. Jel jsem bezpečně a stejně to nestačilo. Stejně v tom autě zůstal člověk. Zbytečně. Řidič, který nehodu zavinil, je obviněn ze 2 trestných činů. Státní zástupce ale zatím případ neuzavřel. Přestože konkrétně na této silnici to nebyla první smrtelná nehoda, řidiči tady na opatrnost příliš nedbají. Přehledný úsek u Jitravy řidiče často svádí k riskantnímu předjíždění. Jen za poslední rok tady při dopravních nehodách zemřeli 4 lidé. A příčiny často přecenění vlastních schopností a nepozornost. Právě teď o prázdninách je takových nehod nejvíc. Jana Šrámková a Richard Semko, Česká televize. Vůbec tím nejčastějším důvodem,